Ještě jste předsedou antidopingové komise Mezinárodní automobilové federace FIA. Ano, jsem stále předsedou antidopingové komise ve FIA. Vy jste vlastně v takové zvláštní pozici, protože vy stojíte na obou stranách. Nebo alespoň to na mě tak působí, protože jste hájil třeba sportovce jako Romana Krojcigra, kterému jste velmi výrazně pomohl jako právník. Teď vlastně jste členem Mezinárodní sportovní arbitráže plus téhle komise, což jsem zmínila. Nedostanete se do střetu zájmu, když stojíte takhle na dvou nohách? To je velmi správná otázka, kterou často dostávám, a ta situace je taková, že já se nikdy nemohu dostat do střetu zájmu u toho jednoho orgánu, ve kterém sám zasedám. Samozřejmě nemůžu zastupovat jezdce nebo automobilové jezdce, kteří jsou podezřelí z dopingu, když jsem předsedou antidopingové komise. I u toho mezinárodního nebo sportovního arbitrážního soudu platí pravidlo, že ten, kdo je rozhodce, tak už nemůže zastupovat další sportovce před tím soudem. Takže v okamžiku, kdy jsem se stal rozhodcem, byl jsem zapsán na seznam rozhodců, tak jsem ztratil možnosti sportovce před CASem zastupovat. Ale já bych neřekl, že stojím na obou stranách. Já si myslím, že zájmem mým a zájmem všech lidí, kteří chtějí s tím dopingem nějakým způsobem bojovat, je to, aby se ten doping ze sportu vymýtil a aby byli chráněni poctiví sportovci. Já jsem vždycky přebíral právní zastoupení jenom těch sportovců, kterých jsem byl přesvědčen, že se toho dopingu nedopustili, že jsou poctiví a čistí a že to jejich obvinění je neoprávněné. Jinými slovy, v minulosti vám někdo nabídl sportovce, o kterém jste si nebyl jistý, tak jste to nevzal? Ano, je to tak. Teď ale popíráte archetyp právníka. No, já si myslím, že to je vždycky osobní rozhodnutí každého právníka. Já si pamatuju na právnické fakultě, jak nás učili, že každý nejtěžší zločinec, i ten Lotr Babinský, slavný Lotr Mexický, má právo na svého obhájce, přestože se přizná, že ten mord spáchal a podobně. Ale samozřejmě na rozhodnutí a na osobní úvaze každého advokáta, každého právníka, zda tu kauzu vezme nebo ne, zda se jí bude zabývat či nikoliv. Pro mnohé to je profesní výzva, i v takovém případě do toho jdou. Můj názor je ten, že bych do toho nešel. Teď se vás neptám jako obhájce, ale spíš jako arbitra právě v Mezinárodní sportovní arbitráži, v CASu, Nejvyšším sportovním soudu. Mají takovéhle organizace nějaký vlastní etický kodex? Samozřejmě je tady řada etických pravidel, které právě vylučují ty konflikty zájmu a podobně, a je to poměrně jasně stanoveno a všichni to respektují, tam nebývají s tím žádné problémy. Rozhodujete ještě spory ve Formuli 1? Ano, rozhoduji stále spory ve Formuli 1, doufám, že ještě nějakou dobu budu, protože mě to velmi baví a mám to rád, je to můj sport, závody jsem sám jezdil, vím, jak to auto funguje, ne teda Formule 1, ale obecně závodní auto, takže mám k tomu velmi blízko a budu to chtět dělat i nadále. Autoklub České republiky v minulých letech státu deklaroval 10násobně víc sportovců, než ve skutečnosti měl. Dívala jsem se na pořad Reportéři České televize, ale právě v oblasti toho všeobecného motorismu vlastně chtěla jsem se zeptat, závisí počet členů na výši dotace, jako od státu dostanete? Já bych neřekl, že Autoklub deklaroval několikanásobně více členů, než měl. No, to takhle hodnotit nedá. Počkejte, já jsem viděla v těch reportérech a potom následně i vlastně je to na webu, že v roce 2014 tam bylo 90 000 a najednou v současné době, myslím letos, nebo jsou to údaje z loňského roku, 9 000. To je poměrně rapidní úbytek členů. To jste viděla úplně správně, ale to ještě neznamená, že Autoklub udával několikanásobně více členů, než kolik ve skutečnosti měl. Vy nemáte mrtvé duše? No, spousta sportovních svazů má mrtvé duše, jenom se o tom málo mluví. Ono, ten pojem mrtvé duše ještě neznamená, že to jsou lidé, kteří vůbec neexistují, takhle to není. Já myslím, že hodně svazů má tu situaci takovou, že se tam dlouhá léta vede nějaká členská základna a přitom se vlastně nedá ani pořádně zjistit, kteří ti členové tam třeba už nefungují, kteří odešli, kteří přestali platit příspěvky a podobně. Myslím si, že celé sportovní prostředí v tomhle si musí udělat pořádek. Já se přiznám, že úplně nevím, jak to bylo vedeno v Autoklubu, protože my už od roku asi 2012 nebo 2013 máme digitalizovanou členskou základnu. Já jsem rád, že teď přebírám Autoklub ve stavu, kdy přesně víme, kolik máme členů, kdo je naším členem. Všichni nám platí členské příspěvky a pokud je nezaplatí, tak automaticky členem býti přestanou. Funguje to, máme to víceméně online a z tohoto hlediska jsme splnili určitě všechny požadavky, které třeba Ministerstvo školství má. Dnes máme 13 000 členů. Proč vás tady vyšetřují? Já předpokládám, že to bude kvůli té minulosti, ale říkám znova, já se k tomu nemůžu ani pořádně vyjádřit, protože opravdu nevím, jak to bylo tehdy vedeno, ale moje zkušenost je taková, jak říkám, že v celé řadě sportovních svazů je mnoho sportovců, kteří třeba už nějakou dobu nesportují, ale ten svaz je prostě z nejrůznějších technických důvodů z té evidence nevyškrtl. No, já jsem myslela, že jste byl viceprezidentem vlastně Autoklubu České republiky. To znamená, přijde mi divné, že by viceprezident nevěděl, co se v tom klubu vlastně děje po ta léta. Ano, já jsem od roku 2012 prvním viceprezidentem Autoklubu České republiky, ale na rovinu říkám, že do pravomocí prvního viceprezidenta vedení členské základny nespadá. To je samozřejmě záležitost aparátu a spíš jaksi výkonného managementu každé té organizace. Taky jsem se dívala, že od roku 2013 jste předseda správní rady nadačního fondu Autoklubu České republiky na podporu talentované mládeže. Já jsem si myslela, že právě Autoklub České republiky má podporovat talentovanou mládež už jenom z podstaty své existence. Takhle to není, myslím si to špatně? Myslíte si to úplně špatně? Že vlastně nepotřebujete tu nadaci. Ne, myslíte si to úplně správně, je to tak. Autoklub samozřejmě podporuje talentovanou mládež už principiálně ze svých vlastních zdrojů nebo z programu 2 dotačního titulu Ministerstva školství, který je právě určen na podporu talentované mládeže, ale ten motoristický sport je drahý, to vy víte sama, protože jezdíte na motocyklu a proto těch zdrojů na financování mládeže není nikdy dost. Já jsem se rozhodl tenhle fond, nebo takhle ne zřídit, ale iniciovat jeho vznik. Jsem předsedou správní rady toho fondu, protože si myslím, že je celá řada soukromých donátorů, a to se potvrdilo, kteří chtěli nějakým způsobem ty děti podpořit a nevěděli, kam s těmi penězi, aby to nebylo třeba vybraně na podporu jednoho sportovce, ale by to bylo obecně na rozvoj všech těch talentů. Proto jsme vytvořili ten fond. Já moc krát děkuji všem donátorům, mezi které teda patří i řada třeba představitelů Autoklubu, řada aktivních jezdců a týmů, kteří chtějí podpořit své mladé kolegy. No a máme tam správní radu, která je šestičlenná, která potom rozhoduje o tom, jak se ty prostředky použijí. Myslím, že to je dobrý doplňkový zdroj. Kdybyste se podíval třeba ve výhledu 1, 2, 3 let, co byste chtěl, ale opravdu vážně pro ten Autoklub udělat, aby to fungovalo, aby to bylo tak, jak si představujete vy? No, úplně první věc, a to je ta nejdůležitější, já to říkám všude a řeknu to znova, je, že Autoklub v současné době je velmi závislý a že je v podstatě z podstatné části na státních dotacích. To není dobře, ty zdroje financování se musí diverzifikovat. Ale oni nebyly malé v těch uplynulých letech, když jsem se tak na to díval. Určitě ne, ale je to proto, že ten sport je prostě drahý, to tak je. Já nechci urazit žádné jiné sportovce, ale prostě ta materie, jak my říkáme, materiálně technická základna, to znamená ty prostředky, které sportovci potřebují v motoristickém sportu, jsou jednoduše dražší než třeba ve fotbale. To je prostě fakt, proto je to tak vysoké, ty dotace. Já si myslím, že je potřeba, aby Autoklub, tak jako všechny ostatní sportovní svazy, měl kromě toho financování z veřejných zdrojů i další finance, a to ze soukromých zdrojů, aby měl svoje marketingové partnery, jako to mají všichni, jako to má fotbal, hokej, všechny sportovní svazy. To bohužel nemáme, to se v minulých letech zanedbalo a s tím budeme muset jako první něco udělat. Jestli říkáte, co bych chtěl vidět do roka 2, 3, tak určitě silný marketingový produkt, který by ten Autoklub prodával svým partnerům a měl z toho podstatné příjmy. Můžete být konkrétní? Ohledně partnerů nebo? Ne, ten silný marketingový produkt, jak by měl vypadat? Je to velice jednoduché, musíte si vytvořit nějaký balíček toho, co vlastně nabízíte, musíte vytvořit pozici generálních partnerů, hlavních partnerů, partnerů, mediálních partnerů, samozřejmě taky musíte pracovat s tím, jak budete ty partnery propagovat. My k tomu máme spoustu příležitostí, pořádáme několik stovek závodů, pořádáme asi 35 mistrovství Evropy, mistrovství světa. Disciplíny, jako je třeba rally, motocross, plochá dráha, jsou obrovsky atraktivní, takže myslím, že tam je spousta příležitostí, jak propagovat. No a myslím, že bychom měli oslovit zejména v Česku, protože jsme zemí, která je velmocí automobilového průmyslu. Měli bychom oslovit firmy zejména z této oblasti. Přijde mi logické, aby Národní autoklub byl partnerem automobilek, výrobců nejrůznějších náhradních dílů, pneumatik a podobně. Takže ten prostor tady podle mého názoru je.